jsme se já jsem obod jinde, to je jinde. Je pod garáží. Takže to je pozemek 20 metrů pod garáží, která je ve vlastnictví manželů Vojtěcha a Jany Siglových. Protože nemáme samozřejmě tady tu mapu, tak jsme se v tom trošku zamotali. Už to jde, jo? Tak já, pardon, jenom tě přeruším, kolego, jenom pro ty, kteří nás sledovali a vypadli jsme, tak opravdu byl výpadek elektrického proudu. Nebyl to jenom v ulici Nádražní, ale i v jiných částech města, takže se omlouváme za komplikace, ale už jsme nyní zase zpět a nyní jsme u bodu číslo 8. Pane kolego. Já bych ještě pro veřejnost tedy oznámil, že pakliže se vypla elektrická energie v celém městě na chviličku, tak to opoziční poslanci psychicky neunesli a odešli nám s tím, že prostě nám odešli a my jsme si odhlasovali, že i za těchto bojových podmínek budeme nadále jednat. Takže jednáme dál. Dneska v současné době jednáme o prodeji 20 metrů pozemku pod garáží. Bod číslo 8. Kdybychom mohli otevřít. No, jak tam sedí paní Zezulková, ono to bude chvilku trvat. Ale to není třeba. Paní Zezulková, co jste nám to ukázala? Zde. Děkujeme, paní Zezulková, netrvalo to. Děkujeme, paní Zezulková, byla jste rychlá dneska. Tento pozemek je pozemek pod garáží manželů, kteří požádali o odprodej. Udělali si znalecký posudek říká, že nám za to zaplatí hezkou sumu a není nejmenší důvod, proč bychom jim neprodali tento pozemek za cenu 35 200 korun. To znamená, navrhujeme odprodej pozemku 20 metrů pod garáží manželům Vojtěchu a Janě Síglových. Zastupitelstvo města Františkova Lázně schvaluje prodej pozemku, za prvé prodej pozemku stavební číslo 355 o výměře 20 metrů čtverečních v KU Horní Lomany, obec Františkovy Lázně a tomu manželům Vojtěchu a Janě Síglovým, bytem Máchova Cheb za celkovou kupní cenu 35 200 korun. Za druhé obsah a uzavření kupní smlouvy dle předloženého návrhu a ukládá odboru správy majetku zprostředkovat uzavření předmětné kupní smlouvy a starostce města uzavřít předmětnou kupní smlouvu. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni zastupitelé, všech 8. Tak, děkuji. Přecházíme k bodu číslo 9 a to je prodej části pozemku o výměře 4 metry čtvereční. Ale jsme měli tu 7. 8. 8 jsme jednali teď? To byla teď, Ivo. Tebe Aha, ten výpadek elektrického. Ne, výpadek ne, ale podívej se tady, jo? Ano, v pořádku, jo? Takže, jak jsem řekla, bod číslo 9 Já to mám přečíslovaný nějakým způsobem. Pan Skala 4 metry čtvereční. Takže tady se jedná o prodej části stavební parcely číslo 19/5 o výměře 4 metry čtvereční z celkové výměry 252 metrů čtverečních v KU obci Františkova Lázně. Schvalovali jsme tady záměr, je to pro pana Pavla Rejmana z Frantovejch a bavili jsme se tady o tom, koupili kousek pozemku, udělali na tom chodníček a při přesném zaměření, tak aby to přesně vložili do katastru, tak se zjistilo, že tam místo hrany udělali oblouček a celý to bylo 4 metry čtvereční navíc a proto zažádali o odkup toho pozemku. Je to v Anglické ulici, jak jsou ty pivní lázně, tak ten dvorní trakt. To je tam taky to kolečko černý. Tam to je. To je možná geometrický plán někde, paní Zezulková, v tom těch materiálech. Mám krátký ukazovátko. Tam bude někde geometrický plán a tam, když si jedeme, tak to tam krásně uvidíme, jo. Takže tadyhle ten kousek je to zaoblený, tam oni vlastně o tohle se jedná. Jo, oni férově přišli, že to nechali zaměřit a zjistili 4 metry nám zabrali. Takže to je k tomu asi všechno. Ano, to je správně, Ivo, nerozčuluj se. Děkuji. Poprosím tedy návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Františkova Lázně schvaluje za prvé prodej pozemku stavební číslo 19/10 o výměře 4 metry čtvereční, který vznikl na základě geometrického plánu oddělením z dosavadní stavebního čísla 19/5 o celkové výměře 250 metrů čtverečních v KU obci Františkovy Lázně, a to panu Pavlu Rejmanovi, bytem zahradní Františkovy Lázně, za celkovou kupní cenu 5 000 korun. Obsah a uzavření kupní smlouvy dle předloženého návrhu. Já bych tady k tomu jenom doplnil technicky
Proč je tam těch 5000 korun? Protože ten pozemek, když kupovali, tak podle posudku vyšel 1 metr na 1250 korun. Máte to v té důvodové správně, protože tedy jsme to nechali za tu stejnou cenu, proto je to 5000 korun. A ukládá odboru správy majetku zprostředkovat uzavření předmětné kupní smlouvy. Paní starostko, buďte tak hodná. Já tady kontroluju pana kolegu. Rušili mi tady zleva. Omlouvám se, kolego, ale tady náš pan místostarosta se úplně ztratil v bodech. Ne, já jsem se nestratil, ona mě přepsala všechny ty čísla, mi přepsala špatně. Všichni to máme správně, jenom pan místostarosta to má špatně. Protože mě to dělala paní starostka. A ukládá odboru správy majetku zprostředkovat uzavření předmětné kupní smlouvy a starostce města uzavřít předmětnou kupní smlouvu. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro, nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Tak a nyní přistupujeme k bodu číslo 10. 10 je tento? Ano. Určitě. Ano, je to prodej části pozemku o výměře 261 metrů čtverečních. Předkladatelem je pan Ivo Mládek. Tak už jsme doma. Jenom pro všechny, kteří nás sledují, paní starostka mi takto a takto přeškrtala čísla, napsala mi tam jiný a oni úplně nesouhlasí s tím původním. Ano, tak teď je zastavím, kolego, a pro všechny, kteří nás sledují, musím komentovat to, že vzhledem k tomu, že jsme úsporní a měli jsme mít zastupitelstvo v měsíci říjnu, ke kterému bohužel nemohlo dojít z důvodu velké nemocnosti, tak jsme měli vytištěné materiály samozřejmě předem. A vzhledem k tomu, aby jsme nemuseli tisknout znovu ty stejné materiály, tak jsme nechali tyto a já v dobré vůli, aby se můj starší kolega orientoval v materiálech, tak jsem mu to hezky přepsala, jenomže on na základě výpadku elektrického proudu úplně ztratil niť a teď nám tady ruší zastupitelstvo. Takže ještě jednou, kolego, bod číslo 10. Který vypadá takhle. Je to takto. Přeškrtlejch 9, začátek 10, jo? Tak, prosím. Pod starostky. Bod číslo původních 9, nově 10 je prodej části pozemku pozemkové parcely číslo 54/1 o výměře 261 metrů z celkové výměry 1023 metrů čtverečních a k tomu část pozemkové parcely číslo 57/1 o výměře 43 metrů čtverečních z celkové výměry 1925 metrů čtverečních, vše v KU Žirovice, obec Františkovy Lázně. Poprosíme opět o mapu, paní Zezulko, a už to tam dávno mělo být. Čili jedná se o to, co jsem před chvilkou mylně demonstroval, a to jsou pozemky, které kdysi, to by mi zajímalo, co to je. No dobře, tak já to radši ukážu takhle, jo. No to je 54/1 je tam. Takže je to 628/1, je to 54/1 a 57/1 40 metrů čtverečních. Tedy my jsme byli požádáni manželi, kterými Jana Köstlerová bytem Žirovice, Františkovy Lázně, která má v nájmu pozemky na dobu neurčitou a která nás poprosila, jestli bychom, když jsme 11. února 2025 usnesením číslo 21/274/25 schválili záměr prodeje nemovitosti, a to části pozemku 57/1 o výměře 40 metrů čtverečních a zveřejnili jsme to na úřední desce, aby jsme tento čin revokovali a aby jsme ho opravili, protože paní Jana Kostlerová nechala vypracovat návrh geometrického plánu číslo 707/108/25, který vyhotovila geoma Cheb a vyhotovila znalecký posudek a požádala nás, aby jsme v souladu se znaleckým posudkem Zdeňka Kubinčana, který je ve výši 191 520 korun, jí prodali tento pozemek, který se jmenoval 54/1 o výměře 261 metrů čtverečních a 57/1 o výměře 43 metrů čtverečních. Aby se tam konečně mohli spojit s tím pozemkem, který už tam mají, a mohli si tam zasadit řetkvičky a všechno ostatní. Třeba fotografii. Fotografii. Fotodokumentace PDF je zde. No, podívejte se, krásný je to. Tady máme Petr Klíč, zde máme stavač polní. Tak stačí, jo, děkujeme. Tak,
Zeptám se zastupitelů, jestli mají nějaké dotazy. Nemají, tak poprosím návrhovou komisi k bodu číslo 10. Zastupitelstvo města Františkové Lázně schvaluje prodej pozemku parcelní číslo 54/5 o výměře 261 m2, který vznikl na základě geometrického plánu ze dne 16.6.2025 oddělením z dosavadní parcely 54/1 o celkové výměře 1023 m2 v KU Žírovice obec Františkové Lázně a pozemku číslo 57/5 o výměře 43 m2, který vznikl na základě geometrického plánu ze dne 16.6.25 oddělením z dosavadní parcely číslo 57/1 o celkové výměře 1925 m2 v KU Žírovice obec Františkové Lázně, a to paní Janě Kestlerové bytem Žírovice Františkové Lázně za celkovou kupní cenu 191 520 korun. Za druhé schvaluje obsah a uzavření kupní smlouvy dle předloženého návrhu a ukládá odboru správy majetku zprostředkovat uzavření předmětné kupní smlouvy a starostce města uzavřít předmětnou kupní smlouvu. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Přicházíme k bodu číslo 11 a předkladatelem je pan Skala. Tak, tady máme záměr prodat pozemek číslo 230/4 o výměře 2417 m2 KU Horní Lomany obec Františkové Lázně. Tento pozemek už jsme tady jednou záměr schvalovali. Je to, když se jede kolem jaké penzion Hortenzie a jede se kolem pana Vynáhlovského, jsou tam v současné době zahrádky, které mají pronajatý. Schválili jsme záměr prodeje, bylo to vyvěšený, nikdo se žádný zájemce o koupi se nepřihlásil. A protože už to všechno uteklo, ty lhuty, tak jsme se nyní rozhodli, že bychom to zkusili dát realitní kanceláři a proto musíme znova tento záměr schválit. Děkuji. Zeptám se zastupitelů, zda mají dotazy. Není tomu tak. Poprosím rovnou návrhovou komisi k bodu číslo 11. Zastupitelstvo města projednává bod číslo 11, záměr prodat pozemka parcela číslo 232/4 o výměře 2417 m2 v KU Horní Lomany obec Františkové Lázně. Schvaluje revokaci usnesení číslo 25/315/25 ze dne 30.7.2025, která byla o prodeji tohoto pozemku, a schvaluje nově záměr prodat tento pozemek, pozemkové parcela číslo 232/4, opět o té samé výměře 2417 m2, tím, že poprosíme některou z realitních kanceláří, aby se pokusili tento pozemek prodat. A ukládá odboru správy majetku plnit usnesení zastupitelstva. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro. Přecházíme k bodu číslo 12 a to je revokace usnesení z července 2025. Předávám slovo předkladateli panu Mláčilíkovi. Ukáže samozřejmě kolegům, že bod 12 je skutečně bodem 12, který mi nikdo nepřepsal. A tím je revokace usnesení číslo 25/318/25 ze dne 30.7.25 a dále prodej nemovitosti část pozemku, pozemkové parcely číslo 1218 o výměře 844 m2 celkové výměry 1867 m2 a část pozemku, pozemkové parcely číslo 848/1 o výměře 1283 m2 z celkové výměry 2604 m2 KU obci Františkové Lázně. Celý problém spočívá v tom, že tento pozemek jsme již odsouhlasili k prodeji a odsouhlasili jsme ho, vyvěsili. Všechno dopadlo dobře. Dne 3.6.2025 obdržel odbor správy majetku žádost společnosti Lázně Františkové Lázně, pozor, ACLP AS se sídlem 5. května Františkové Lázně o prodej tohoto pozemku za účelem rozšíření parkoviště u Aquafora. S tím jsme neměli problém a proto jsme usnesením číslo 24/306/25 schválili záměr 25.6.2025 prodat tuto nemovitost. Žadatel nechal vyhotovit znalecký posudek. Zastupitelstvem města následně jsme 30.7. usnesením číslo 25.318/25 schválili prodej tohoto pozemku, části pozemku, a dne 30.10. po marném shánění peněz za tento pozemek od františkolářenské společnosti Františkové Lázně ACLP jsme dostali žádost, zdali bychom nebyli tak hodní a laskaví
a přehodili toho kupujícího ze společnosti Lázně Františkovy Lázně ACLP se sídlem 5. května Františkovy Lázně na společnost Lázně Františkovy Lázně AS se sídlem Jiráskova Františkovy Lázně. Důvodem má být problém s zaplacením prostřednictvím banky, která prostě je pomalá a nějakým způsobem se zatím řekl bych, probabrává těmi žádostmi, kdežto Lázně Františkové Lázně AS jsou okamžitě připraveni byť i dopředu částku zaplatit. Jedná se o částku, která je ve výši 3 424 000 Kč, kterou potřebujeme nutně na závěsi do sadové kavárny. Tedy navrhujeme, aby jsme jenom vyměnili společnost Lázně Františkovy Lázně ACLP do kupní smlouvy za společnost Lázně Františkovy Lázně za stejných podmínek, za stejné peníze. Jedná se pouze o změnu kupujícího. Tak, děkuji kolego, jenom pro nás, kteří nás sledují, tak prosím vás, neberte pana kolegu Mlátilíka za slovo. Závěsy v sadové kavárně skutečně nebudou stát 3 424 000, to byl jenom takový. Tím jsme vám chtěli jenom naznačit, že už stavíme a budujeme a že se těšíme, až bude první ples a tam se všichni opijeme. Pan Skala se hlásil. Pan kolega chtěl říct, tam si všichni zatancujeme. Zatancujeme, jo. Jenom my s panem kolegou se opijeme. Jenom prosím vás technicky, abyste se někdo nedivili, že jako měníme při prodeji, není v tom žádný jiný problém, nebyl při té koupi, nebyl ani žádný jiný zájemce, že bychom náhodou někoho mohli ošidit, vyřadit, přeskočit nebo něco podobného. Jo. Děkuji za dovysvětlení, zeptám se zastupitelů, nemají dotazy, poprosím návrhovou komisi k bodu číslo 12. Zastupitelstvo města Františkova Lázně schvaluje za prvé revokaci usnesení číslo 25/318/25 ze dne 37. tohoto roku, za druhé prodej nemovitosti pozemku číslo 1218/2 o výměře 844 m2 oddělené z původní parcely číslo 1218 o výměře 1867 m2 a pozemku číslo 848/7 o výměře 1283 m2 oddělené z původní parcely číslo 848/1 o výměře 2604 m2 vše v KU a obci Františkovy Lázně, které vznikly na základě geometrického plánu číslo 1606/43/2025 ze dne 22.6.2025 a to společnosti Lázně Františkovy Lázně AS IČO 468872121 se sídlem Jiráskova Františkovy Lázně za celkovou kupní cenu ve výši 3 424 000 korun včetně DPH. Za třetí, obsah a uzavření kupní smlouvy dle předloženého návrhu odsouhlaseného právním zástupcem města doktorem Karlem Herem a ukládá odboru správy majetku zprostředkovat uzavření kupní smlouvy a starostce města jménem města kupní smlouvu uzavřít. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Přecházíme k bodu číslo 13, což tedy původně zastupitelé mají jako bod 5, protože jsme v programu provedli přesun a jedná se o veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace na rok 2025 v rámci programu regenerace městských památkových rezervací a zón mezi Rytířským řádem křižovníků s červenou hvězdou a městem Františkovy Lázně, a to na základě schváleného finančního příspěvku Ministerstva kultury České republiky ve výši 80 000 korun a dále finančního příspěvku města Františkovy Lázně ve výši 20 000 korun. Na opravu fasády a související práce první etapa na objektu kostela povýšení svatého kříže ve Františkových Lázních v Ruské ulici. Na základě usnesení zastupitelstva města Františkovy Lázně z března 25 udělí poskytovatel příjemci finanční příspěvek ve výši 100 000 korun. Celková cena obnovy činí bez DPH 200 000 a znovu zopakuju, že 80 000 jde ze státního rozpočtu z tohoto programu regenerace, 20 000 platí město a vlastník kostela Řád křižovníků platí 100 000. Návrh veřejnoprávní smlouvy odsouhlasil právník města pan doktor Her a kolegové mají v příloze vše potřebné. Tak, zeptám se zastupitelů, zda mají dotazy. Není tomu tak, poprosím rovnou návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Františkovy Lázně schvaluje obsah a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na rok 2025 v rámci programu regenerace městských památkových rezervací a zón mezi městem Františkovy Lázně jako poskytovatelem a Rytířským řádem křižovníků s červenou hvězdou se sídlem Platnéřská v Praze
Staré Město jako příjemcem na základě schváleného finančního příspěvku Ministerstva kultury České republiky ve výši 80 000 korun a dále finančního příspěvku města Františkovy Lázně ve výši 20 000 korun na opravu fasády a související práce první etapa na objektu kostela Povýšení svatého kříže Františkovy Lázně v ulici Ruská na pozemku číslo 59 KU a obci Františkovy Lázně. Rejstříkové číslo kulturní památky 15899/4-4573 nachází se v městské památkové rezervaci Františkovy Lázně podle předloženého návrhu odsouhlaseného právním zástupcem města doktorem Karlem Herem a ukládá odboru správy majetku plnit usnesení zastupitelstva města a zprostředkovat uzavření předmětné smlouvy a starostce města předmětnou smlouvu jménem města uzavřít. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Dostáváme se k bodu číslo 14 a to je návrh obecně závazné vyhlášky o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu. Nedochází tam k žádným změnám výrazným, pouze jsme byli upozorněni Ministerstvem vnitra oddělení dozoru nad zákonností obecně závazných vyhlášek, že v článku 9 máme rozpor s paragrafem 11c zákona o místních poplatcích, kde je uvedeno neaktuální znění právní úpravy sankčního zvyšování poplatků účinné do prosince 2023. Náš finanční odbor toto upozornění Ministerstva vnitra zapracoval a kolegové mají, a možná i za mnou je vidět už obecně závazná vyhláška a článek 9, který jsme upravili tak, jak si Ministerstvo vnitra přálo. Takže v tuto chvíli má zastupitelstvo za cíl tedy schválit obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu. Žádné další jiné změny tam nejsou. Je to tak, paní Zezulková? Děkuji. Tak, zeptám se zastupitelů, zda chtějí se doptat na vyhlášku. Nikdo, poprosím. Zastupitelstvo města Františkovy Lázně schvaluje obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu. Ukládá finančnímu odboru vyhlásit obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu ve sbírce právních předpisů, územních samosprávních celků a některých správních úřadů. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Bod číslo 15 je velmi obdobná záležitost, to je návrh obecně závazné vyhlášky o místním poplatku ZEPSů, kde opět jsme obdrželi upozornění Ministerstva vnitra z oddělení dozoru nad zákonností obecně závazných vyhlášek a tentokrát byl rozpor v článku 7, byl to rozpor s paragrafem 11c zákona o místních poplatcích, opět neaktuální znění sankčního zvyšování poplatku a dále zrušovaná obecně závazná vyhláška číslo 3 z roku 2019 byla v rozporu v článku 8 s paragrafem 12 zákona o místních poplatcích a týkalo se to odpovědnosti za zaplacení poplatku. Takže v obou článcích, jak v článku 7, tak v článku 8, jsme udělali úpravy, respektive samozřejmě naše finanční oddělení na to dohlédlo a zastupitelům je předkládána nová vyhláška tak, aby splňovala požadavky Ministerstva vnitra na správné znění. Zeptám se zastupitelů. Nikdo nemá dotaz. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závažnou vyhlášku o místním poplatku ZEPSů. Kolik závaznou? Ona je závažná, ale je hlavně závaznou vyhlášku o místním poplatku ZEPSů. Ukládá finančnímu odboru vyhlásit obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku ZEPSů ve sbírce právních předpisů územních samosprávních celků a některých správních úřadů. Děkuji. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Bodem číslo 16 dnešního programu jednání je zápis kontrolního výboru a já tímto předávám slovo předsedovi kontrolního výboru panu Čislákovi. Děkuji. Kontrolní výbor se sešel na své schůzi dne 6.10.25. Projednal 2 body splnění usnesení zastupitelstva města konaného 37.2025. Kontrolní výbor nenašel při plnění usnesení těchto bodů žádný nedostatek. Toto bylo kontrolním výborem jednohlasně schváleno. Děkuji. Děkuji předsedovi kontrolního výboru a další bereme na vědomí tento zápis jako zastupitelé. A pak máme na programu zápis finančního výboru, který nám předložil předseda finančního výboru inženýr Adámek, protože není přítomen, my jsme ho všichni četli, tak my tento zápis bereme na vědomí.
To je bod číslo 17 a přecházíme k bodu číslo 18, což je zpráva vedení města. Já se jí ujmu a jistě mě kolegové doplní. Tak, určitě víte, že v pondělí 10. listopadu nás navštívil naše město Františkové Lázně pan prezident Petr Pavel Schotí v rámci své oficiální návštěvy Karlovarského kraje. Proběhlo oficiální setkání s vedením města zde na městském úřadě, následně se přesunul do společenského domu u nás ve Františkových Lázních, kde proběhla živá tisková konference a následně na to navázala debata s občany Františkových Lázní, ale samozřejmě i s místními pacienty, kteří měli to štěstí a mohli se registrovat své místo právě v tom společenském domě. Musím říct, že pan prezident i vyjádřil potěšení nad Františkovými Lázněmi a řekl, že zde rozhodně není naposledy, protože má k našemu městu vztah, neboť ho navštěvoval velice často i jeho tatínek. Tak v září, protože jsme se naposled viděli v září na jednání zastupitelstva, tak jsem vám chtěla jenom říct, že v září proběhlo jednání se zástupci Ministerstva dopravy a ŘSD ve věci okružních křižovatek. Na tom jednání jsme byli kompletně celé vedení a další členové ŘSD a Ministerstva dopravy. Jednalo se o ulice Družstevní a Aleje a domluvili jsme se, že ŘSD připraví takzvanou dopravní studii, která prověří křižovatku, která by měla být řešena i směrem na Aš a Vojtanov, protože my všichni, co zde bydlíme, tak víme, že to je vlastně ta nejnebezpečnější křižovatka v našem městě. Dále bylo ujednáno, že objízdné trasy městem nepovedou a v případě zahájení prací bude situace řešena bypassem, což je vlastně dopravní řešení, které bylo použito, když se stavěl podchod u nás ve Františkových Lázních. Takže v tuto chvíli vlastně čekáme na tu studii od ŘSD. Tak za tu dobu, co jsme se neviděli, tak jsme zrealizovali také nová parkovací místa u domova dětí a mládeže a družiny u jezírka a knihovny, za což jsme teda sklidili velké ovace, protože skutečně ten, kdo to tam zná, tak ta situace nebyla jednoduchá, když si rodiče přijeli vyzvednout děti z družiny a zároveň se to kolidovalo i s návštěvníky knihovny. Opravili jsme současně u toho i zděnou přístavbu na zahradě knihovny. Paní Hejsková moc děkuje, říkala, že to bylo velice rychlé a stojí to za to. Také proběhla oprava pavilonu Glauberu 1 u jezírka a to prosím pod přísným dohledem a souhlasem památkářů máme hotovo a je to opět krásná stavba nad pramenem. Důležité je, že proběhla kontrola hospodaření u nás, která byla vyslána z Krajského úřadu Karlovarského kraje. Hodnotilo se první pololetí roku 2025 a výsledek je, že nebyly shledány žádné výhrady ani vady. Ze strany Městského úřadu jsme zorganizovali kontrolu hospodaření s veřejnými prostředky u našich dvou příspěvkových organizací, a to byla mateřská školka Pramínky a právě DDM a školní družina, a opět nebyly zjištěny žádné nedostatky. Vrátila bych se také ještě myšlenkami zpět k seniorovi roku, protože nevím, jestli všichni víte, ale v Sokolově proběhlo udělení cen v rámci seniora roku a náš kolega radní a zastupitel, pan doktor Jan Kropáček, získal ocenění za celoživotní přínos v oblasti zdravotnictví. A já jsem moc ráda, pane doktore, že jsme u toho mohli být s vámi a vy si to rozhodně zasloužíte a ještě jednou vám jménem celého zastupitelstva gratulujeme k tomuto získanému ocenění. A v minulém měsíci taky chci informovat, že tady byla paní doktorka Ulrike Ciška, která je rodačka, ona má německé jméno, protože žije v Německu, ale je to rodačka z Františkových Lázní. Měla 80 let a přijela do svého rodného města se podívat, narodila se kousek odsud v Kolárově ulici a předala jsem jí čestnou listinu města Františkové Lázně za její celoživotní přínos v oblasti vlastně vyzdvihování města Františkovy Lázně na vědecké úrovni, protože paní doktorka Ciška je skutečně kapacita a jsme rádi, že máme i takhle slavné rodáky. A když jsme u těch ocenění, tak musím určitě zmínit i to, že naše městská knihovna získala ocenění od Karlovarského kraje a krajské knihovny za vynikající knihovnické a informační služby pro veřejnost, především v oblasti pasování prvňáčků na čtenáře. Takže za to jim patří také velké poděkování a respekt, že vlastně takhle tu svoji práci v rámci kraje odvádí naprosto perfektně. A na závěr mám pro vás pozvánky, ta jedna už je velice blízká
A je to zítra, 13. listopadu ve 2 hodiny. Bude slavnostně otevřena budova nádraží, která prošla rozsáhlou rekonstrukcí, takže jste všichni srdečně zváni od 14 hodin podívat se, jak ta rekonstrukce dopadla nejen zvenku, ale i zevnitř. No a protože letos vychází první adventní neděle už na 30. listopadu, tak vás zveme na slavnostní rozsvícení vánočního stromu na Národní třídu, kde i nově součástí tohoto slavnostního otevření budou adventní trhy, o kterých vám jistě řekne rád pan kolega Skala. No a 10. prosince, to je moje poslední pozvánka, protože předpokládám, že pak už zase se uvidíme na zastupitelstvu, tak 10. prosince v 18 hodin vás všechny zvu na Národní třídu, protože jsme se přihlásili hrdě do projektu Česko zpívá koledy. Je to letitý projekt, který znamená, že v jednu chvíli, v těch 18 hodin, se na všech různých místech celé republiky rozezní 6 kolet za doprovodu Čechomoru, který nebude přítomen, ale bude tam samozřejmě ten podkres. A vlastně všichni, kteří si chtějí udělat hezký adventní čas, a neznamená to, že musíte být zpěváci nebo ve sboru vystupovat, vůbec ne. Všichni, kteří mají chuť přijít si zaspívat, vzít si děti, rodiče, vnoučky, kohokoliv a užít si trochu adventního času, tak to bude právě ve středu 10. prosince. Všichni jste srdečně zváni. A teď poprosím tedy pana kolegu Mlátilíka, jestli by chtěl doplnit zprávu, ano. A následně pana Skalu. Děkuji. Já bych jenom trošičku, protože nechci zdržovat, samozřejmě vrátím se k tomu nádraží, prosím vás pěkně, veřejnosti až odpoledne, dopoledne tam bude taková ta sláva, kdy přijede pan ministr Kupka, jistě ještě ministr pořád. Já k tomu dodám jenom to, že příští rok uplyne 20 let od doby, kdy jsme v roce 2006 nastoupili do funkce starosty a místostarostky a od té doby jsme se snažili prostřednictvím dopisů a útoků prostě o to, aby nám to naše nádraží trošku opravili a spravili. Správa železničních cest prostě na nás, jak se říká lidově, kašlala. Psali jsme na Ministerstvo kultury a na všechny světové strany a musím říci, že bez politické příslušnosti je třeba poděkovat panu ministru Kupkovi, na kterého jsme nakonec zasedli tady s panem místostarostou Skalou a donutili jsme ho, aby posunul opravu františkolázeňského nádraží z 11. místa na 2. a tím pádem se to nádraží krásně opravilo. Nenadávejte nám za tu růžovou, to si vyříte s památkáři. Ti navrhli růžovou barvu, stejně tak jako střechu do šediva u Glauberovo pramenu číslo 1, která byla celý život zelená a památkáři nařídili, že bude šedá. Sami to poznáte, že to vypadá jako základovka a budeme se na to dívat do té doby, než někdo zase přijde a natře to na zeleno. Toť nádraží. Dovolil bych si vás ještě pozvat samozřejmě na jednu takovou zajímavou věc, možná pro vás zajímavou, když půjdete na kafe do vídeňské kavárny Společenského domu, která je díky nám už dávno otevřená a krásně funkční, tak tam naleznete sochu Františka Johana Strause, neplést si s Levi Strauss, to je jiná skupina. K 200letému výročí musíme poděkovat doktorovi Douchovi z Lázní Františkových Lázní AS, který nechal zhotovit sochu Strause mladšího, což byl syn Strause staršího, který se potatil a začal prostě předvádět krásnou muziku a krásnou hudbu. Navštívil samozřejmě i ty Františkovy Lázně, tak jako mnozí další, jako byl Beethoven, Goethe, Božena Němcová a všichni významní protagonisté kultury. Takže jsme slavnostně odhalili tuto sochu a najdete ji, když přijdete do kavárny, tak je tam v takovém výklenku, je asi o 15 cm vyšší než já, tedy hodně vysoká. Takže samozřejmě rádi vás tam uvidíme a počítejme s tím, že začaly žít i ty prostory toho společenského sálu v tom společenském domě, kdy už jsme tam měli vlastně mnoho různých akcí kulturních. Začneme samozřejmě s romskou svatbou čítající 230 lidí, kde jsme byli osobně s paní starostkou přítomni.
a musíme říct, že to byla úžasná záležitost, že se nám to moc líbilo. Následovaly už tam kongresy gynekologů, zdravotnické různé kongresy a konečně musíme říct, že to začalo žít. A samozřejmě nesmíme zapomenout na jednu podstatnou a důležitou věc. Protože budeme oslavovat výročí našeho fotbalového klubu, jehož prezidenta máme ve svých řadách, pana prezidenta Ščisláka, tak samozřejmě z popudu této sportovní skupiny se uskuteční 6. prosince, prosím pěkně, dobře si to zapište, krásný sportovní ples, plný různých překvapení, kde nás samozřejmě můžete vidět, všechny 3, můžete nás tam potkat, ale kde bude taky sám přislíbil účast pan prezident Milan Ščislák, který tento ples celý zahájí a který nás uvede, přijďte se pobavit, zatančit, všechno tam poteče proudem od pití po nealkoholické nápoje i alkoholické nápoje, budou tam nějaké rauty a prostě kdyby se vám to líbilo, tak nezapomeňte panu Ščislákovi poslat nějaký like na ten jeho Facebook. To bude všechno, co jsme vám chtěli říct. A jinak se na vás těšíme, protože na co zapomněla paní starostka a co je podle mě velice důležitý je, že na konci tohoto měsíce jsme volali nahoru, přijde anděl, čert a Mikuláš. A bude rozdávat dětem opět jako každý rok sladkosti a lásku. Takže přijďte i první advent se podívat na Mikuláše, protože samozřejmě Mikuláš z těch 3 je vždycky jako nejdůležitější a nejhezčí, že jo? Takže my vás samozřejmě i k tomu zveme a já už předám tedy slovo, ať vás nezdržuju, protože pan doktor... Jenom věcná poznámka, ještě anděl. No jo, dobře. Děkujeme. Dobře, to je zase, dobře. Tak, kolego, děkuji a předávám slovo ještě ke správě vedení města panu Skalovi. Já budu významně kratší než pan kolega, ale já bych jenom chtěl říct k tomu nádraží ještě jeden poznatek. Nebyla to jenom naše zásluha samozřejmě, ale paní starostka psala osobní dopis panu ministru Kupkovi, a na základě kterého potom, nebo nejenom kterého se to potom celé pohlo, takže i paní starostka samozřejmě na to měla velkou zásluhu. Všichni jsme na to měli zásluhu. Trošku pan kolega pozapomněl. Děkuji. Tak a já bych chtěl, paní starostka to nakousla. Tento rok, uvidíme, jsme se rozhodli, že uspořádáme, byla potom poptávka, ptali se podnikatelé, ptali jsme se i my, tak jsme se rozhodli ve spolupráci s Městským kulturním střediskem, za což děkuji i panu Němcovi, uspořádat vánoční trhy ve Františkových Lázních. Budou samozřejmě malé, takové komornější. Dneska se tam staví 5 stánků, takže zítra už tam budou postaveni. Koukáte, paní Zedulková, už to tam stojí. Takže bude tam 5 stánků, v jednom bude pití, nápoje, v druhém bude občerstvení, ve třetím bude řeznictví Krašát a jeho dobroty, Chebské řeznictví Krašát, ho znáte, ve čtvrtém... Chebské řeznictví, Františko-Lázeňský občan. Ve čtvrtém bude náš palačinkář a v 5. se budou prodávat takový ty vánoční ozdoby, upomínkové předměty, nějaké svíčinky a tak dále a tak dále. Bude tam k tomu samozřejmě program, bude to celý krásně nasvícený, bude tam takový ohniště, samozřejmě zabezpečený, takže se tam budou moct děti obézt bušták klidně, bude tam, jak jsem říkal, bude tam k tomu program, je i krásný v tom hudebním altánu, určitě to uvidíte na našich stránkách a podobně. Začíná to teda 30. Já jsem si osobně myslel, že ty trhy už začnou jako zkušebně 28. pátek, ale to my si ještě domluvíme. Nejdříve to bude otevření o adventech a od 26. prosince každý den až do 4. Jo? Do Vánoc adventy, pátek, sobota, neděle a potom to bude od 26. denně. To mají v podmínkách ty stánkaři, protože jsme jim dali velice symbolické ceny, aby tam někdo šel, protože nevíme, jak to bude fungovat. Ty stánky jsme zakoupili, respektive zakoupili Městské kulturní středisko, budou naše, uvidíme, jak to bude fungovat, když se to osvědčí, můžeme to příští rok rozšířit, můžeme to dělat větší. Takže za to jsem velmi rád, že se to povedlo a myslím si, že to jak pro naše občany, tak pro naše hosty bude zase zpestření těch Vánoc. A když pan místostarosta děkoval v této souvislosti
panu Němcovi, prosím vás, to není nikdo z Markeredvic nebo z Valcasenu, to je náš ředitel Městského kulturního střediska, pan Arnošt Němec, jenom aby bylo jasno. Děkuji za upřesnění. A ještě se hlásil kolega pan doktor Wiesner. Já bych jenom věcnou. Všichni, kteří nás sledovali na tomto záznamu, si všimli, že opozice odešla, protože tvrdila, že není záznam. Není to pravda. Naše zapisovatelka, paní Kristýnka Klepcová, celou dobu pořizovala audiozáznam, takže pokud budete mít někdo zájem, můžete si být jistí, že je celé zastupitelstvo nahráno. Děkuji. Děkuji. Tak veřejnost zde není, takže já děkuji zastupitelům a těším se na další setkání v měsíci prosinci, což bude poslední zastupitelstvo tohoto roku. Děkujeme, Děkuji za nashledanou. pozornost. Nashledanou. Ano. Pane Macku, veřejnosti.